reaching for a distant star. Don't stop now. Isn't it strange to have a safe at home? To the neck out in days until the second blow. If you're gonna make a change, you have to let me know. Turn the shit around to start a dominoes. It's all you need to do. Jak se vám to líbilo? Dobře, já jsem měla na hlavě motýla a to jsem nevěděla. Já jsem měla vetrná. Ukáž. Tak jdem na mekáč.
Tak co, děcka, jak se vám to líbilo? Dobře. Tam spala, ne? Jo. Tak chvilku. Tak je rovno noč. Co, šel, jak se jí to líbilo? Bylo to krátký jak mě. Pak? Tak jeden pryč, nebo co? Děcka mají prý hláček a lalánky. Napí. To už je napíla.